Dakle, jep. Da vidim, pođi bliš ka stolu, ćeš vidjet, Sadro. Hop, no, ti ujebala. To ne bude dobrý video. Čak on mě může počítat, čo je mě tam slíkne. A proč to nedáš na široko, vole, to by zabíralo všechno, ty buzerante. No, lízal bys. Otvor. Ale celý život natáče a neumí ani natáčet. Jakou jsi měl kameru speciální mezi náma? Já zavolám Radkovi. Ale Radku, kde jsi? Jo, mám kus nejčel. Tak už nejdeš. Tak jsem mu musel pomáhat přijat, tak už tam přijdeš, jo? Jo, a vy jdete, tam ještě nebo no tak jestli přijdeš, tak tady budem. To ještě chtěli domů, nebo co? No asi jo, co tady budem dělat? Už pojď, vajcatej. Zatím. Koho? Ze zádu. Aha. Vyžovský freestyle. A kamera spadne. David se posral. Já tak. Však to není vidět, vole, jak tam hrajete. Ne. Ne, jenom míčky. Ani jeden tam nejste vidět, stojíte od stolu daleko jak kuzeranti. Tak ty tam běž zatím, já musím tady video zpracovat. To jsem posunul. Ukáž? A dobře to ještě vidět. Ale jo, jde to ale vidět, že stojíte oba dva daleko od stolu. A pak to není vidět.